Čau ty lidi, dneska jsme tady venku a mě máma dělá vlasy. A tady je Tina, Pajo, Pajo. Já už mám cupánky. Takže tak a my budeme vypadat jak Rumy. A mě už máma teďka dělá. Mami, pozdrav. Čus. Takže tak a já se jmenuji Mia. Prosím tě. Já Tina. Je Páje. Takže tak, takže to je, jak se jmenuješ? Se jmenuješ? Babička. Babička, to je máma moje. Marketa. Jmenuje se. Mami, já potřebuji pozor. Já mám žízeň. Tady mám surovečku. Napiš se. Tak jo. Vždycky si říkám, že nebudu utrácet. A potom tam jako co? Úplnou máme. A nebyla moc to... Ne? Jen tu varu. Lidi, já mám udělaný nechty. Já jsem přišla malinko někdo a já... Počkej, jak jako nechty? Baby. Ale jako na co se Cítila. dívá? Oni sviní pak prsty. No. Pozor, Já chodím takhle bosa, jak ty, no tak už mám... tady máte. Už nevím, jak To si chytla. tam neukazujeme. Jsem to taky ukazovala. Ale to už bylo dávno, ale. Dejte mi. Hele, Melino. Polož ten telefon. To bylo úplně ne. Čau.